Ahoj farmáři, vítejte u dalšího videjka z mapy PV County na Farming Simulatoru 19. Bývali jsme začínali výrobnama, tam by teda teď neměl být problém, měli by frčet, teoreticky si tam můžeme juknout pro jistotu, ale měl by to být cajk, než se nám to zase hryzne. Takže koukneme, můžeme se podívat, co nám chybí kde, aby jsme ještě tak věděli, na co se máme zaměřit, tady vypadá, že všechno je. Možná bych se tady podíval, jestli tady ještě kapacita. Kdybych sem něco navozil. Tak, sádro karton jasně, lepidlo ne, určitě nemám, uhlí bych to vždycky mohl. Ale tady koukám gypsum 150 000, takže bych se mohl navozit sádru. Protože stone crusher je plnej. Takže sádru určitě bychom se mohli navozit a papír, to bychom si tady pak jenom lokálně převezli. Palety jsou plný, tak to je v pohodě. Takže papír. Tam je okolo za chvíli, tak se podíváme, jestli máme tady vyloběný papír. Já si myslím, že jsem ho minule právě taky dával do skladu. Takže ho máme uskladněný. Tam ještě je, měli spíš o ten borný rezin, taky ještě máme. Měli o ten vápenec a tady ten uhličitelný vápenec, taky zkontrolujeme, ten je taky plný ve stone crusheru. Se podíváme, jak jsme na tom tady. To je rezin je nejhorší, no. Teoreticky trošku toho určitě má penit, že bychom se mohli dát, ale asi to nebude nějaký hrozný množství. Vidíte, že pila je krásně vyložená. Papíru tady moc není, protože jsme taky vyvozili. Štěpku máme. Tady taky máme. Jak pošny, tak prkna už se nějaký vyrobili. Kolik máme ještě dřeva teda, něco jsme tam minule přeci nakáceli. 14 000 dřeva, tak to ještě taky chvíli stačí. Štěpka se taky stále ještě zpracovává, takže to krásně vydrželo. Tady jsou palety. Tady by se možná mohly vejít nějaký desky, ale nemám teďko, protože jsem to vyvozil. A taky to maká. No a tady nám chybí lepidlo samozřejmě. A to určitě nemáme. Aha. Takže se pletu. Tak ještě jsem se sem šel podívat. To znamená, že jsem minule jel nepletu. To je málo. 25 000. Tak nic, no já si myslím, že říkám, to je velký číslo, to půjde, ale no vlastně jeden kotě asi 25, takže půlka ještě. No nic, dřevotřískový desky, jako teď bylo, že úplně nepotřebuju, že bych jako akutně je chtěl. Že počkáme, no. Počkáme a bude to zase boj, jestli hodit lepidlo sem. No nic, jsem koukal na rezin, ale na lepidlo, že jo. Jestli hodit lepidlo sem, anebo do sádrokartonu. Potřebuju obrátce, potřebuju rezin sem na výrobu lepidla. Lepidlo potřebuju do štěpek a nebo do sádrokartonu. Lepidlo 9,5 tisíce. Bohužel. A za chvíli mi dojde rezin teda, jo, takže nějak nestíhám vyrábět tohleto. Není to tak úplně jednoduchý naplánovat tu výrobu, jak jsem si myslel. Tady co? Tady chybí desky, ale sudy jsme říkali, že zatím nemusíme tlačit, protože nějaký už máme vyrobený ve skladu a nepotřebujeme tak aktivně. Protože nemáme ještě žádnou komoditu, na kterou jsme potřebovali sudy. Tak vrátíme se na start teda. Já to můžem takhle odsetnout. A podíváme se teda, kde jsme minule skončili, pozapíráme si stroje. Tohle jsme na misi. Takže nejbližší bod, aktivovat. Je uložená? Je, dobrý. Já bych ho neposlal jen tak jako. A budeme mít dneska malý překvápko, protože na konci minulého videa jsem kupoval posilu, kde si dneska ukážeme naši novou hračku. S tebou zatím nic.
Můžeme se podívat na krávy, jestli nebudeme potřebovat naložit nějaký žrádlo. Tam je ještě skoro 3/4, takže to tak ještě. Jedině, že bychom neměli fakt do čeho, tak bychom sem dojeli naložit. Tak, odvozce volnej. Máme na 51. Odvozce, to je taky mise. Tohle je náš kámoš dřevařský oblasti, ale v podstatě nevím, co bych mu teď dělal za práci. Tady je pouze 9,5 tisíce štěpky. To nemá ani cenu převážet, takže ty máš teď volničko. Tak, druhý kombajn. Ajajajajajaj. To si děláš srandu. Jako opravdu. Tak to mě mrzí. To mě mrzí, přišli jsme o misi. Byla 51, že jo? Takže zrušit. To byla 51. Ty máme 53 hned vedle v podstatě. 39 sklizeň do restaurace. Přijmout. Na mě jsem říkal, že nebudu přijímat ty mise, že jo? 19. Další sklizeň. Konopí do Washingtonu. 28 je co? Jo, tak tam nejsme. Tam nejsme. To nebudeme brát. Setí. Setí, setí, no to setí tady nějaký máme rozjetý, no uvidíme, to ještě vezmeme potom. Každopádně tohle sklízíme, 15 taky sklízíme, takže jdeme na 31, protože od spoda to beru od těch nejstarších, aby mi to zase nezmizelo. Jako mi to teda teď zmizelo. Asi jsem slepej. Jo, 1,30 je tady ta nudle. Ne. Takhle jsem se přeblik. Každopádně tebe tam můžu poslat. To bylo. 31. Žij to do Washingtonu, jo. Takže ty můžeš teď prodat klidně do Washingtonu, to nevadí. Washingtonu a 31. No mazej. Tak, to si pošleme. Počkej, počkej, stůj, kde seš? Zpátky ke mně. To si musíme chytit. A ty mám totiž zbytek ještě. Toho ovsa. Já vím, kam jede, on pojede kolem celého toho pole. Přijede tady na začátek. Takže tady my si ho vysypeme. Jsem si neuvědomil, že ještě možná zbytek v kombajnu. Tebe jsme sice aktivovali, ale aktivujeme tě jinam. Co máte s tím objížděním? Šup, mazej. Tak, tam už nám jede. Druhej. Odvozce. Ho ještě dovysypeme. Pojďme se přesunout na další pole, no. Někde jsem asi zaspal, protože dřív se mi to nestávalo. Ze začátku. Nebo v podstatě ne ze začátku, nebo od začátku. A teď poslední dobou teda musím říct, že tak jsem si toho nabral hodně a pak jsem to jako vyzobával z toho. Jenom to, co se mi líbilo, tak mi tam vždycky něco zůstalo a je to pak kruté zklamání, když pracně člověk to nastaví, dojede na pole všechno a pak zjistí, že se nehne. Tak, jste hotový. Ještě tebe tam pošlem teda.
Tak. Nechápu, jak vybírají ty body, které se chytnou. Samozřejmě se chytneš tady bodu. Tak, a jeď. Super. Ty, jo, ty máš práci. Na prvním bodě aktivovat. Ty nic, tak tady pokračujeme, doufám teda. Úplně bojím to zapínat. Úplně. Kmi se. 20. Jo, to je tady od tohohlejšího pole, jasně. Jsme ho neměli nahraný, že jo, takže jsme použili ten bot tady vedle. No jo, ukáž, mám nějaký setí, teda setí hnojení. Ty jo, těch misí máme teď tak málo, to je hrozný nezvyk. Jsem byl zvyklý prostě si prorolovat a mít na výběr vždycky z něčeho, tak nemáš. Máš smůlu, to naše pole. Myslím si, že jsme to také minule pohnojili. No. 47 bude chtít jednou pohnojit, ale ta nebude vyrostlá ještě. Si je vůbec zase tá teda. 49 taky. Se hnojilo teď nedávno. Jo, zase tá je. Tady jsou dokonce připraveny nějaký stroje, tak uvidíme, co tam na nás čeká. Tak, taky nemáme práci zatím. Tady jedeme stále ty brambory. Stále jedeme brambory. No, tak tady to budeme moc pohnojit, protože tady jsme zrovna doseli. 49. A myslím, že jsem tam viděl misi. Setí. Jo, pozor, brambory. Čirok na 14. Čirok na 14. Tam se jeme. Jo, aha, my kosíme tohle malý, dobře, tak na 14 se už sejeme. Já myslím, že to je ta 14. Cetí 41, brambory nic, 38, konopí taky. Sklizinci, to všechno jedem. Cetí 19, levandule. Jenže levandule to je, to není tohle, že jo? A, ty tam byla. Takže můžem. Levandule, cože to bylo? Teda, no, tady, cože to bylo? 19 levandule. Máme 19, máme 19, výborně. Takže to zkusíme jako odehdá od samcať. Musíme to odsaď, generovat trasu, pole číslo 19, vyberu polohu na mapě, to je jasný, takže odsaď, generovat, vole, klik jsem na 19, tak v čem je problém? Nechápu, jak to, že nemůžu 19, když mám jako misi. To nám ulož. To je akorát nož, to rodinka. Devatenáctka se tí. Proč mi to tam nechce nechat nahrát? Takhle, není to úplně daleko. Takže si tam dojedeme. A uvidíme, co se stane, až vyjdeme na pole. Protože jsem ji sice bral teď tu misi, ale může se stát, že nám ji to prostě už teď nedá. To je divný, jsem si ji nemohl vybrat.
potřebuji zapnout hlavně ostatním traktorionem. Takže tam jsem teď koukal, že jeden stojí na štorc. Ten blokuje provoz. Určitě. Tak 19 je tamhle. Před náma. Standardní postup. Já tady prostě nevyberu a kliknout taky na ní nemůžu. To znamená, že ji musíme zkusit ručně. No. Už vím ten důvod, myslel jsem si to teda, že to bude teda důvod, proč jinak by nás to tam chtělo pustit. Aha. Kdybych na ní neměl kliknout to. Snad ne. Aha, dobře. Tak už mám přístup k pozemku. Bych se jenom musel pořídit pořádně, že jsem neměl tu misi přijatou, že jo. Nechci tamhle od někač, že jo. To nechci, tady aktuální pozice, 19. Generovat, přepočítej mi to. Tak, výborně. Na prvním bodě. Provržení doplnění, tady to propojíme a ti nám, že nebudeš sejít tady. Ne. Jdeme na to. Chybička se vloudila. A přesně jak byla tady dole, tak jsem si nevšiml, že tam nesvítí to aktivní. No. Tak to máme v pořádku. Začali jsme sejít, takže dobrý. Odvozce zapínáme. Šibou pokračovat hezky. Ještě jim zbývá, tam je ta celá půlka vzadu. Zatím sekat, to tady pohnojíme. A budeme seknout nahoru tu louku, co je na té mítině té forestry oblasti. A pak tam umístíme novou fabriku, až to posekáme. Tak, nejbližší bod samozřejmě. Máme zaplý, tohle si taky zapneme, to mise, takže se modlíme teď po chvíli. Dobrý, pokračujeme. To je mrkvičkář, předpokládám, s Joskinem. Ten povolí nahoru hezky. Tady jsme na té 14. Nejbližší bod, propojit, aktivovat, taky využíváme, koukám tady 16 bod, protože 14 nemáme, tak jsme si počali tohle od sousedů. $33,000, krásný příjem ze sklizně. To budou možná naše brambory. I když vlastně ten jsem ještě nerozděl, takže to být nemůžu. Nevím, co jsme kde prodali. Každopádně, my jsme teď tady, takže já jenom, abych to tady nezdržoval. Aby mi tady nestála práce, tak tady zapnu tu 31, jsem si na ně teď vzpomněl. A potom se vrátíme. Vrátíme se na tu 14 nahoru. Jdem pokračovat dále. Generovat pole číslo 31, jeden stroj, dva průniky, super. Začít na prvním bodě, tady to trošku podsouvneme takhle. Tak a aktivovat
radši zkontrolujeme, jestli sem dojeli fakt prázdný. On by potom nefungoval, kdyby tam měl... Jako bych to tušil. Jak jsem mu totiž stopnul, doplnil, tak pak už jsem mu nepřec fakt, že má jet na to druhé místo a on jel automaticky na to první, že jo. Prosím tě, takhle by si mohl jet spíš nahoru. Ne. Prostě jeď nahoru. Tak. No a to je všechno, co jsem tady chtěl zkontrolovat. To znamená, že teď se vrátíme tady do toho traktoru a budeme pokračovat. To byla mise, evidentně, že? 37. mise hotová, takže můžeme mazat. Mise 37. Jsem si nesmazal, tam jsme jde skončili, že na tom. Byla 51. Jsem si zapomněl smazat. Tak. Takže ty máš tady dohnojeno, to znamená, že já tě pošlu na tu 49, protože tam se před chvílí doselo. A tam můžeme přehnojit. Takže naše je to 39, ne 49, pardon. Takže o jeden vedle. 49 hnojivo, protože je naše, tak si tady můžu u nás vybrat. Pole 49, hnojení. A pošleme ho asi, odsaď rovnou ho pošleme. Na prvním bodě 49, to sedí, takže šup. Jsem tě zase, ne, dobře, tentokrát se chytil dobře, já jsem si ho neuvědomil, kde jsme na mapě. Tak. Ano, on se půjde doplnit, to je jasný. Tady jedeme konopí té mise, na nejbližším bodě, propojit, aktivovat. Pokračovat, krasojízdě a tady jsme doorali. Kde budeme potřebovat orat je... Tady po těch bramborách. Kolik mi to ještě zbývá? No. Tak já ho pošlu, Asi si ho pošlu vedle. Je 44. Já tam mám připravenýho. A... Po 44. On potom ho předám na tu 45. Aby se tam nemotali, ono mu to ještě bude chvíli trvat, než ty brambory vydělá totiž. Tak, tady máme toho stoplýho nějakýho. Je to bude druhý bramborář. No jasně. To je druhý odvoz na brambory. Jsme se k němu dostali. Takže aktivovat. Jdem. To znamená, že ten příjem těch 33 tisíc nemohl být brambor, protože tenhle stojí, tamhle vodovo se stojí a tohle se teď zapnu. Takže jsme prodali někde něco jiného. Takže by to byla ta vlečka toho žita, nebo co to bylo, jak jsem ho poslal, aby to taky nevyprázdnil, to taky vysypal teď. A ta mrkev není naše. No to jsem blázen teda, co jsme kde prodali. A tady máme našeho nový mazlika.
Už jste se dočkali. Nový kombajn. Já jsem to říkal, že ty aktivy budeme prodávat, protože už mají spoustu nalítáno. A jsem slepý tady. Takže my jsme jeli tady. Máme faktiva. 8 500. Bunger 225 koní. Teda 225 kg 306 koní. A přešli jsme tady na toho. 10 500. Bunker 380 koní. A vybral jsem si ho proto, protože sice je rozměr lišty jiný. Budu muset na svých pár políčkách nahrát nový rozměr, ale je to 9 metrů. Super k tomu je, že úplně stejný rozměr má na tenhle ten kombajn lišta na kukuřici. Nevidím, jo, tady je ona. Taky 9 metrů, takže jeden rozměr. Je to o 1,5 metru širší než ta Activia. A hlavně má takový ten rozkládací vozejček, s kterým se nemusím trápit, že to prostě nám rozložit, tam se objeví ta voj. A bude to tahat hezky za sebou, protože s tou 9-metrovou lištou bychom už skoro nikde neprojeli. Takže pošleme si ho určitě přes farmu, protože jak vidíte, tam jsem si koupil rovnou tu druhou lištu k tomu. Bychom to měli komplet. Pošleme si ho přes farmu, aby jsme tam odparkovali určitě minimálně jednu z těch lišt. A pak se podíváme, co mu dáme za práci, protože další odvozce, dva už tam čekají. Takže ho pošleme takhle na farmu, vybereme samozřejmě kombajnový stání. A já se půjdu zatím teda proklikat ještě, jestli někdo něco někde nepotřebuje, než tam dojede, a pak se mu budeme věnovat zpátky. Tak. Tady potřebuje vysypat, to už se děje. Vím, že tady prasátko jede přes úrodu. Nevíš, že do prostoru? Ano, no, tak nevím, no, jsi nepochopil. Řezačka stojí. Vidíme, co tady, jestli tady není problém. Chlapci se tady zase přetahujou, že jo? Super. A nemohl by si třeba odjet? Pokud vím, tak máš zaregistrovat odvozce a vysmahnout. A podíváme se odvozce, proč začíná až tak. To nevím, proč začal až tak daleko, proč nezastavilo něco dřív. Těžko říct, ale nebudu se přeblikávat z něj, to už jsme si vyzkoušeli, že to nedělá dobrotu, takže teď jsme objevili první zádrhel. Rovnačka se teď jela schovat tamhle a už by měla teď jet. Sypeme. Takže měli jsme tady chybku nějakou. Nedohodli se chlapci, kdo první. Takhle doufám, že to není proto, že jsem posunul minule tady ty body. Protože jsem nechtěl, aby on mi přestal sypat tak brzo, a on, jak vidím, tak i přesto, že jsem mu ty body protah, tak on stejně skončí takhle brzo. Takže to asi je daný spíš tím rozměrem toho triggeru té jámy, než těma bodama toho autodrivu. To vypadá ta vykládka. Já jsem mu to šoupnul právě, aby sypal o kus dál, aby se přesně nedělo tamhle to, že tam udělá pak na konci tu hromádku. Jsem ty bude zkoušel upravit, ale evidentně to nepomohlo. Uvidíme, s čím si neporadí rovnačka, tak když tak já ručně potom s nakladačem poupravím. Už odjel, jo, že už by se měl rozjet rovnačka.
Vlnečka se pro změnu sekla o tu trubku tady. Jsem mu předtím totiž nezvedl to příslušenství. Respektive on si ho nezvedl, takže... Aktivovat na nejbližším modě. Potom už ho vráž dolů teda. Dalších 33 tisíc. Dáme si save, pak se podíváme, kdo kde co prodal. Někde se nám musí objevit traktor. Se nechci přepínat z té jámy. Se bojím, že mi to asi nezavřelo. Tady nikdo nevěl, tady nikdo nevěl. To Washington je traktor. To není Washington, to je pole. Tam taky nikdo není. Tady je, co jede, ukaž. Pole 20. Takže tady odsaď. A proč za to dostávám prachy, kdy to nějaše? Plníte tu misi. Teďka co hledám, první dvacítka, oni jsou na 15. 15 sklizeň, jo, to se plní. Tak to je ale jediný traktor, který teď vyjel z výkupu, tady. Z Washingtonu nikdo nevyjel. Geraldu taky ne, to jsme tady viděli. Bože, to není možný. A to jste viděli, že to není zdaleka hotový, jo, takže tady jsem ještě nemohl dostávat prachy z tohohle. No, někde někdo něco prodal, 33 tisíc, asi nestěžuju, ale nevím, co teda. Tak, koukám, co tam máme pro něj, hezkýho. Klizeň 57 kukuřice, takže možná rovnou odparkujeme tady lištu a zkusíme první kukuřici. Mám se trošku tady přeorganizovat to místo na to parkování těch lišt, že vidíte, že normálně lišty se parkovaly tamhle, ale já teď někde budu potřebovat parkovat takhle podélně. Tak, cože to bylo za pole? 57. Máme obec 57. Ne. Takže vybereme pole číslo 57. Tady by tak mohl se chytit takhle třeba. Tak super. A bylo to kam prosím? 57 do Birminghamu. To znamená, že vezmeme tyhle dva odvozce. Možná tam zatím pošlem jednoho. Já jsem chtěl doprčit vyměnit tyhle ty vlečky za ty větší. Jsem to říkal minule. Respektive byl jsem upozorněn, že je vtipný tahat za těma velkýma traktorama tyhle malý vlečky. Kolik stojí, že bychom tam ještě zajeli do shopu? 27 tisíc. Tak jo. Pojedeš do shopu. A vyměníme vlečku. S tebou uděláme za chvíli to samý, ale ještě předtím bych chtěl tady vyvíst hnojivo, protože je naplněný a nevyrábí zbytečně. Že aspoň jednu vlečku mu vezem, aby mohlo dál makat. Oni stejně, ta 57 je tam dole u toho krámu, že jo, takže oni tím směrem stejně jedou, tak tam vyměníme tyhle dva vleky, myslím, že jsou poslední, možná. Kromě toho
té průmyslové zóně, ten tam stačí, ten malinký. Tam v podstatě zůstal ten malý modrý New Holland, protože ten se tam úplně nepředře. Že by měl natočený nějaký motohodiny. Tak, tadyhle vyprázdníme a pojedeš. Čko. Šup. Tak super. Provedeme kontrolu. Prodávat to stejně teď nebudem, protože jak si jistě pamatujete, co tady jako nacvičuje tenhle ten, tak otevření shopu taky rádo potom zlobí. Jo, už jede. Už si říkal, že tady nic netvoří. On je tady teda zajímavě kroucenej, jak si tady vysekával prostor. Takže uvidíme, jestli se pak vůbec rozjede správným směrem. Každopádně kombajn nám na 57 ještě nedorazil. Na cestě. Až tam dorazí, tak mi ho asi pomalu zapnem, aby začal, protože těch 10,5 tisíce chvíli bude trvat, než se naplní. Hrá pěkně. Připadá taková trošku větší ta aktiva teda. Ale to naše nová posila teda, vidíte, že 0,0,1 hodiny natočeno a postupně dojde k tomu, že až vyděláme nějaký prašule, tak i místo té druhé aktivy koupíme tenhle stejný kombajn. Jediný, co teda je, že ten John Deere bude mít jiný rozměr na ty pole, takže možná i toho John Deera potom nahradíme, aby jsme měli stejný rozměr těch lišt a nemuseli jsme mít u každého pole vlastně dva rozměry. Když se na to podíváme teď, tak teď tam máme vlastně stejně dva, ale to je 6 metrů, že jo, na malou a kukuřici právě a 7,5 na obilněny. Aby jsme tam měli prostě jednu 9-metrovku a hotovo. Tak, jsme na místě. Takže stop. Generovat. Můžeme zjistit, že tady nic dělat nebudeme, že? Generovat polní práce. Na prvním bodě. 57 mise. Tak se ukaž. No a jdem. Krásných 9 metrů. To je fofr. Se to bude hezky sklízet. No, takže jo. Takže díky za sklídnutí. Mějte se báječně. A u dalšího videjka, nebo s náma na streamu, se budu těšit zase příště. Na viděnou.